vás vítáme u dnešního videa a dneska my totiž připravujeme snídani, aby jsme měli hezkou společnou velikonoční snídani. A podívejte, jak je to hezky barevný. A je tady úplně krásný, koukněte se na to. Takhle to tady máme svíčky, voněvý, my úplně milujeme svíčky totiž. Tady takhle velikonoční tohle, to jak jsme dělali minulé tu velikonoční výzdobu, že jo? Chci něco hodně sdělit. Šarika už udělala rajčata s mozzarellou, tady už jsou připraveny vajíčka pro někoho. A maminka samozřejmě úžasná, my je na kuchyni. Natoč mě prosím tě v té kuchyni, ať to vypadá, to že vypadá, jsem tady že... pořád. Jo? Takže maminka tady zase opět. Maminka zase v kuchyni. Meje nádobí. To Šarinka... jsou domičky, meju já jsem taková automatická mačka. Ano, samozřejmě. A Šarlinka mi tady lopí vajíčka, trošku si to nepovedlo. Mě to nevadí, Šarlinka. Kam ti to mám dát? Do sklepičky? Do sklepičky. Ale lepší vajíčka, který udělá někdo jiný. Obě, než si dobře, aby si si dělala sama. Přesně tak. Přesně, ne asi. Šarlinka, ty jsi šikovná. A ty si děláš co k snídaní. Ty jenom čekáš, až ti to někdo donese na stůl. Ne, už jsem jasný. Ej, mi tak já ti dám to hezčí, tohle dalí v olovu. Mě to nevadí, Šarli, já to ve skleničce nepoznám. A to máš na snídaní tady? Mhm. Ty si do toho vydáš mlíko? Já mám více chodovou, koukejte. Ty máš více chodovou. Sacharidy, protein, další sacharidy. Podobě zákusku. Pořádku. A tady vám ještě chci ukázat finální tu velikonoční výzdobu tady, protože to je úplně krásný. Takhle to tady máme úplně nádherný. To dorovnala maminka už pak večer, to jsme pak nenatočili. Takže vám to takhle ukážu zpětně. A tohle jsem koupila já, to je hrozně hezký. Takže takhle krásný to tady dneska při čtvrtečním dopolední o prázdninách je. Ano. A tady je takhle bibínka, která je po operaci. Po obýšku. Takhle odpočívá. Ale má luxusní kočárek. Ano. Máme ji takhle, přesně tak, máme ji takhle v kočárku a vždycky tam, kde jsme, tak je. Takže tady jsme teďka v kuchyni, připravujeme snídaně a ona tady je s náma a pak si ji odvezeme zase ke stolu, aby byla s náma u snídaně. Tady to už někdo snědl. První účastník snídaně. Co máš ty dobrého? Tak mám smetaní to a všetný chleba. Ty tady čteš takhle. Ty tady čteš knížku. Ne. Jakou? Myslíte velkoryse? Mhm. Jsi Aleši Kulka. To jsem z toho zjistil důležitou myšlenku. Jakou? Myslíte velkoryse. Jo takhle, tak to jsi dobrý teda. Máme mazleničko. Mazleničko. Nejsem vidět. Tak chceš mazlit nebo být vidět? Mazlit. A já chci teďka Tomášovi ukázat, Angie se vedle kouká na Abbey Lee Dance Company, myslím se to jmenuje. A schválně, kdo z vás se taky koukal? Já jsem se mega koukala, když to jsem byla malá. To se nikdo nekoukal, podle mě. Já si myslím, to že jo. Jediná. Ne. Schválně, jestli to někde bude znát, tak se budu fakt divit. Jo, napište prosím, mě podpořte, napište do komentáře, jestli se na to koukali. Abbey Lee Dance Company, tam, kde tančila Maddie a Mackenzie Ziegler. Tam se proslavili, takže já to teďka ukázat Tomášovi, protože chci, aby to kousek viděl. Tak. Na co se koukáš, Angie? Jak se jmenuje? Dance Moms. Dance Moms. Dance Moms? Dance Moms. Jako tancovací mámy? No, jakoby ne, ale... No, já jsem zapomněla ten správný název, takže je to Dance YouTube. Moms, ne Abbey Lee Dance Company, to se jenom jmenuje jakoby to studio. Jakože na YouTube? Jo. A takže se to jmenuje Dance Moms, tak kdo se koukal na Dance Moms, píšte do komentářů. Vypadá to fakt hodně zajímavě, ne, teda. Prostě podívejte se na to. Stále koukají. Je to napínavý? Tak další taková věc, která je teďka hodně spojená hlavně s Charlie, je to, že Charlie píše přijímačky na 8letý Gimple za jak dlouho? Za chviličku. Za chviličku už. Na takže... 18. a 17. 18 a 17, takže Charlie, dobrý den, a teďka dělá pořád ty vzorový testy z minulej roku a teďka já jí tady vždycky musím nastavit čas, vždycky za někým přijde, aby jí nastavili to, takže dáme minutka, máš hodinu 10 minut 10 sekund tady mám, takže 70 minut a až budeš ready, tak to spustíme. A co jdeš dělat za test teďka? Češtinu, matiku? Matiku. Já ti tady ukážu můj způsob. Mě to motivovalo, tak tady mám draka. Aha. A tady vždycky ukážu tady jakože kolikátýho jsem to dělala a vždycky si vybarvím políčko, když mám hotový test a tady to jsou bonusy. Když mám víc nad třeba 68 nebo 80%, tak vždycky si to vybarvím i ten bonus, i to políčko. Takže jakoby za určitý počet procent si vybarvuješ, nebo za jakýkoliv procenta vybarvuješ? Za jakýkoliv, akorát za určitý dělám i bonus vybarvu a tohle už jsem celý viděla. Ty vogo,
Koukejte, tohle už Charlie udělala za třeba 2 měsíce se na tom mega maká. No, 2 měsíce, to jsem udělala za méně než 2 měsíce. Protože 2 měsíce já jsem ze začátku vůbec se jako nesnažila. A potom jsem zjistila, tak už musí začít. Tak jsem zjistila, že to jako nejde nic nedělat, takže... Bohužel no. Kdyby to bylo tak easy, tak by to bylo robit. Takže dnešní matika, jdeme na to. Yeah. Takhle si to dám před sebe, abych na to celou dobu koukala. Motivace? Ano. No ale ještě máš motivaci od mamky nějakou, ne? Jo, zítra půjdu na running sushi. Oh, dobrý, to máš dobrý. No ale když dneska neudělám 2 testy, tak ne, takže musím udělat 2 testy. No takhle, tady to mám očíslovaný všechny ty testy od 1 do 15. A můj učitel je mega hodný, protože mi to všechno tady zorganizoval, spolu jsme to vytiskli, takže... Takže je hodný. Krátě mega blbý je, že já mám strašně dlouhý jméno, takže to tam budu psát 3000 let a mega malinký. První krok podepsání, to trénuješ taky na ty přijímačky. Protože když to nepodepíšeš tam, tak je to blbý. Oni to pak neznámkujou. Počkat, já musím mít někomu, no to je jedno. Vejde se ti to tam vůbec? Jo. Hodně close, hodně close. Ale musíme mít negovomovací pero a to mi přijde docela... A víš proč? Jo, vím, protože ono to bude kontrolovat nějaká mašín, hlavně tu geometrii, a ono by se to smazalo, kdyby to bylo. Právě, mě se jedno stalo, že jsem napsal nějaký test tím a pak tam bylo všude bílo. Tak si... test? Jo. I sem se musím podepsat. Že pouštíme? Jedna, teď. A bylo odstartováno, jedem. Do toho, Šarlí. 1 plus 1. 2. Dobrý. Tak a za 1:10, tak na ní musíme houknout. Jenže má tady na koukání teďka už dalšího spolukoukače. Vypadá hodně excited. Úplně, no tak to není pro mě. Šarlí má asi hotovo, tak se zeptáme, jak to bylo. Tak co, boba ne? Opravdu, vypadá to dobře. Fakt? Jak to ví? Jaký je průběh? Kolik? A já nevím zatím, nevíš, ale pak ježiš. To řeknu. Dobře teda. Je to úplně. Ježiš, teď jsem trošku se zapotil z toho teda. Dobrý, 72. Good job, Charlie! Wow. Pojď, Charlie. Tak já si počkám, já si počkám. Dobře ty. Dobře, 72. A z češtiny nebo z matiky? Wow. Dobrý, Charlie. Charlie musí mít těch přijímaček 60, takže má o 12 víc, takže dobrá. A je to z roku 22, takže. Tak co furt dělá Duc? On se líbí sám sobě v zrcadle totiž. Je to zase radno, že hezky, jo. Děláš baci ručičkou. Je spoko. Tak, my jsme teďka natáčeli první část spolupráce. Ano. A teďka se jdeme, Tomáš se vysprchává, protože se včera nesprchoval. Už byl pozdě. A já se jdu připravit, namalovat a učesat. Do další části spolupráce. Jo, takže tak. Tak, já už jsem ready. Já jsem vykoupaný. Tomáš je vykoupaný. Tak já musím počkat, až se... Zbudí Adámek. Až dospí miminko a pak budeme natáčet. Jo, protože teďka spínká doma, protože neusnul venku a to by jsme ho zbudili, kdyby jsme tam natáčeli, takže tak. Tak, teď jedeme na Chodov z jednoho prostého důvodu, který nemůžu ještě teďka říct, protože tady jsou holky. A řeknu vám ho až v autě. Je to tajný, vej zlato. Top secret. To mega tajný. Tak, už jsme v autě, takže vám to můžeme říct. Teďka jedeme na Chodov, aby jsme koupili pár věcí, které potřebujeme kvůli jedné věci, kterou budeme dělat holkám. Kvůli Velikonocům jim uděláme takovou stezku odvahy. Velikonoční stezku odvahy. A právě potřebujeme na to nakoupit nějaký věci, jakože takový odměny. Ty odměny a tak. Takže... kvůli tomu jedeme na Chodov a na tohle se budete moc těšit, nevím jestli v dalším videu, nebo až dalším, v příštím. Po dalším asi někdy. Jo, no buď v zítřejším nebo po zítřejším. Takže já už se na to těším mega teďka, protože to bude podle mě úplně mega prča a holky budou se ho mít mega radost. A už mám i v plánu, co tam dáme za věci a tak, jakože za hry, to bude mega dobrý. Jo, za hry. Jo, bude to mega dobrý a mega se na to těším, takže to jdeme teďka nakoupit. Tak, my jsme teďka přijeli na Chodov do Alberta. A nic nemají. A doslova, oni nemají nic velikonočního, oni mají nějaký prostě... A na Chodově, chápete na to? Na Chodově v Albertu, jediný velikonoční zajíčky čokoládový, co mají, nebo nějaký značky, o který jsem nikdy v životě nic neslyšela. Stojí to 12 korun. Stojí to 12 korun a jako by to nechcete úplně, to asi nebude opět
dobrá čokoláda, takže to jdeme jsem snad nikdy nezažila, že by nebyli ready na to, že prostě lidi vykoupí velikonoční věci. Tady jsme říkali, že na Chodově tak prodávali ty velikonoční věci měsíc dopředu, no. A tady když to lidi potřebují, tak to tady nemají. No takže jdeme, zase jdeme jinam, asi zkusíme Kaufland, ne? My máme fakt mega štěstí, koukněte se, tady je úplná, my teda ještě teďka jedeme, protože jsme v napojovacím pruhu, ale tady je totální zácpa. I na druhé straně a... My jsme to mohli i obět, ale nenapadlo nás, že to tady bude ucpaný, takže jsme se teďka ještě zasekli v zácpě. Doslova jsme na Chodově nenakoupili nic, takže jsme tam byli úplně zbyteční a teď tady budeme ještě stát v zácpě, takže parádička. Ale, takže jedeme teďka ještě zkusit jinam a dostojíme se tam zácpa, bude to super, protože všichni vodičky na prázdniny, že jo, takže jakoby chápu, že je ucpáno, ale my tady potřebujeme prostě nakoupit vajíčka a velikonoční čokolády. Tak dámy a pánové, tady už to máme nabraný, tady je celý regál, tady už konečně, tady penízky ještě. Penízky. A pověz nám, co to máš v ruce. To si beru já. Ano. To si beru já, protože jsem to jedla jako malá. Ukáž? No to jo. Mi kupovala maminka. Takže my máme tady na jednotlivý stanoviště, koukej do toho králíka, to je úplně velký. Jsem tohleto našla třeba po 15 letech mýho života teďka. Ano, za to. Takže máme tady. Jedno stanoviště, druhý, třetí, čtvrtý, tohle rozdělíme, takže 5-6 stanovišť můžeme udělat. Máme to nakoupeno, takže shoutout Kauflandu za to, že měl velikonoční čokoládky. Konečně někdo aspoň. Takže máme nakoupeno na velikonoční dráhu, dámy a pánové. A další nebo po další video to uvidíte. Jsem na to těšte, to bude pecka. Tak, Tomáš odjel domů a já jdu teďka stříhat video. Protože nestíháme, Tomáš stříhá taky video doma a Charlie teďka akorát přijela z tréninku, protože byla na tréninku ve Charlie a zabalila se tady do deky a jde jíst jídlo ke mně. Jdeš ke mně nebo k filmu? To tak taky. A co máš dobrýho? Mám sekanou s nějakým velikonočním knedlíkem. O, to vypadá dobře. My jsme se tady teďka koukali akorát na záběry z Matějský a úplně jsme se tomu smáli, protože to je mega vtipný. Ale to se fakt se máte na co těšit, to bude geniální video. A jaký byl trénink, prdí? Dobrý. Jo? Něco tam stalo jako dobrýho, zajímavého nebo? Dělala jsem solo na konci. Dělala jsi solo? Mm-hmm. Ale koukali se tam na to skoro, nebo jakože malinko juniorů a i děti, takže to bylo takový pressure. Jakože malinko spolu nervózní. Jo, ale tak. Dobrý. Tak jsem trošku zapomněla na chyby, ale nevadí. Vy nadali ti, nebo ne? Ne. Ne, dobrý. Tak dobrý, tak to jsi dobrá. Tady mám u sebe bibínku, aby měla společnost a máme tady takovouhle kancelář, že jo, se Charlie. A Enžinka kouká na film. Jak jinak, Enží prostě vždycky ve videích kouká někde na film, buď u sebe v pokoji spí, nebo prostě kouká na film, nebo... Řekneš něco do videa zajímavého, kromě koukám na film. Wow, gratuluju. Charlie. Koukněte se, co udělala, víte Šary, ona tady rozkřápala naší výzdobu velikonoční. Díkej. Šary, neprosíš. Není vidět, tak pohledně. Šary, tohle fakt nevypadá jak vajíčko, promiň, ale musím. No tak je to skřápka, no tak to je dobrý taky. Ona to takhle měla pod stolem a takhle si to tam vyšprdlala a najednou. A ona na mě. Takže velikonoční výzdoba. Já jsem to spravila. Moc to nespravila, Šarlí. Napište nám do komentářů, jestli to spravila, nebo jestli byste to taky neposlali. Ne, tak ne.